Tak zdravím další unboxingu, tentokrát jim mám Hello Neighbor Secret Neighbor Party Game. Tak jsem do toho podívat. A napřed podíváme ke ze strany, to je Secret Neighbor. A co vlastně celá krabička obsahuje. Tady je ten rulebook, ten je hodně maličkej. Tady se člověk podívá. Tak dopouze to v angličtině, jenom taky zapomněl dodat. Nevím, zde v České republice někdo. A tady unboxing. Hello Neighbor, nebo Secret Neighbor Party Game hry. Kdo ví? Tady je Nicky z Hello Neighbor série. No, ne úplně celý, ale to je vlastně Nicky. Tady je pan Peterson. No jo. Jo, Hello Neighbor je zajímavá věc. Option rolu. OK. Bylo toto, z druhé strany nic není. Tak. Potom je tady takovýhle. Žádný kód není vidět, dobrý. Pak je tady Quick Start Guide. Tak právě si takto rozkusím dát celý. Tak, druhá strana. Tak. Takový, narychle byste furt nemuseli čučit do toho roadbooku, tak jim vytáhnete tady to. Hodíte to na stůl. Rada, může se ráda. Tak. Potom, tak tady jsou nějaký věci navíc. Nějaký kódík jsem málem odhalil, což nevím, jestli ten scan by někdo využil. Ale pryč s tím. A pak tady je nejdůležitější věc. No, skoro nejdůležitější. Tak jsou kartičky jednotlivých akcí. Jo, všechno asi 4x, 5x, 6x, 8x dokonce možná. Jo, pak záleží, platí to, kolik je to hráčů. To je všechno 5 hráčů. Co jsme tam 4 kartičky. Tady to rozvaděče, vyjazování, pojistek, whatever. A tak dále. Jo, pak jsou tady boxíky různý, kterýma se vlastně v normálním Hello Neighbor rozbíjí. Já nevím, kde co, je tady magnet. Jo, taky několikrát. Trashcan, čili popelnice. Je tady baterka, flashlight. Taky několikrát. Pak je tady Objective Guide. Ten je důležitý, se týče, co by vlastně hráči měli mít, kolik čeho. Pro toho, kolik je hráčů teda. Jo, z druhé strany je to samý, to je snad ukázat, že z druhé strany Objective Card jenom napsáno. Koordinát byl krátký video. Objective Guide. Jo, čeho furt to samý. Pak, tady. Důležitý věci jsou děcka. Tady akorát bohužel nejsou jména, ale jsou jména v Secret Neighboru samotným. Hello Engineer. Jsou jména, tam se vybíráte s tím 4 charaktery. A by the way, v anime seriálu, který je pouze na YouTube, mám za to a je skvělej. Čekám po každou epizodu. No a teď je vlastně hlavní charakter seriálu, jsem zapomněl její jméno. Ten. Když tady ta holčina tam není, on tam je, není. Jo, tady jsou prostě vlastně děcka, je 30 hra, je tam jenom kid. Tady pak pro kolik je to lidí samozřejmě zase to samý. Až 10 lidí je samozřejmě vzít vlastně všechny děcka. Pak je tady samotný neighbor. Zase obyčejný neighbor. Což z druhé strany je roll card, což tam myslím, že je u těch děcek, jestli se nepletu. Jo, roll card, je tam samotný Mr. Peterson. Peterson,
a Secret Neighbor. Jo, to je to samý. Tady to normálně... Jo, kde může vidět ostatní zase sousedy a tady ten nemůže vidět ostatní sousedy. To je nějaký speciální, myslím, Secret Neighbor, nebo Neighbor karta. Tak. To byly tady ty kartičky. Tady se jako nám tak dohromady. Hodím se jde zpátky do krabičky. A tady je Top Secret Stuff Don't Touch. Property of Kids. Tady se takhle odklopí. Tada. Jo, to tam nějaký blbůzky, bývar. Jo, takhle věci. To nejdůležitější jsou teda takhle klíče. Zelený, modrý, oranžový. Jako... A vezmu ano. Oranžový, jo. Ale tak je to super. Tak je rozpracovaný. Pana paráda. Jo, tak. Tady to by byl unboxing malinký krabičky Secret Neighbor nebo Hello Neighbor party hry. Jo, je to fakt maličká krabička. Vejde se fakt v podstatě na ruku takhle. Když se podíváte, je to fakt maličký. Hodně maličký to je. A byla to za skvělou cenu, co jsem kupoval, takže... Takže chtěl zahrát Hello Neighbor, ne jenom na písničku, na konzoli. Můžete hrát společenskou hru. Sayonara.